Z knih centra zdraví Ondra. Meteorologové slibují teplý červen, tak si pojďme udělat zásoby knížek na koupaliště. Nebo na hygge večer v případě bouřek. Ředitel institutu pro výzkum štěstí v Kodani, Mei Kviking, odstartoval se... svými knihami Hygge a Likke revoluční tažení za příjemnými pocity, útulnou domácností a štěstím. Nastupující autorka Rosie Blakeová se chápe této příležitosti a přináší na knižní trh román Život značka Hygge, u kterého máte chuť dát si horkou čokoládu, zapálit svíčky, schoulit se pod hřejivou dekou a pořádně se začíst. Je nevlídný podzim a v malém anglickém městečku se objevuje mladá dánka jménem Klára, která se hned první večer seznámí s Luizou, majitelkou posledního fungujícího obchodu. Slovo dá slovo a dámy se domluví, že zatímco Luisa odjede na delší dovolenou do Španělska, Klára se pokusí postavit na nohy krachující hračkářství. Netrvá dlouho a díky jejím novým nápadům podle Hygge a přátelské povaze se krámek stává středobodem celého městečka. A jaký by to byl romantický příběh, kdyby v něm chyběla láska? Ať už z Hygge, nebo bez. Existují tajemství tak strašlivá, ale zároveň důležitá, že už ji nelze dál skrývat. Kolem nás žijí záhadné bytosti, o nichž jste nejspíš nikdy neslyšeli. Možná jste si všimli, že jsem velkým fanouškem Jo Nesba. A proto tu mám také jeden tip pro jeho dětské čtenáře. Senzační sbírku zvířat doktora Proktora. Ten shromáždil informace o záhadných tvorech, jejichž existenci se vám děti, úřady a policie snaží utajit. Seznamte se s těmito fascinujícími tvory, abyste věděli, čemu budete čelit, až se v nesprávný čas ocitnete na nesprávném místě. Možná právě teď v jedné oslovské postranní uličce číhá obří hryzec vodní mongolský na svou příští oběť. Nebo pesopír nepálský slízává v Himaláji obličej některému chudákovi horolezci. A kdo ví? Třeba právě v téhle chvíli ropucha nosorožčí vysává oko nějakému venezuelskému sportovnímu rybáři. Pravdu už vám, děti, nemůžeme déle tajit. Peter May si získal celosvětové renomé, trilogii z ostrova Levis a šestidílnou sérii čínských thrillerů s detektivem Lienem a americkou soudní lékařkou Margaret Kemblovou. Na pult našich knihkupectví se dostává pátý díl z této série s názvem Běžkyně. Vrcholový čínský plavec spáchá v předvečer olympiády sebevraždu a Čína tak ztrácí naději na vítězství proti Americe. Olympijský vzpěrač si vezme život v náručí své pekingské milenky a nejvyšší kruhy se pokoušejí tento skandál ututlat. Jenže ze sebevražd se vyklubou vraždy a ukáže se, že jsou spojeny s dalšími náhodnými úmrtími nejlepších čínských atletů. Jedinou nadějí Liho a Margaret je olympijská běžkyně. Ta ale záhadně zmizí a Liho kariéra i budoucnost mezinárodní atletiky se ocitají ve vážném ohrožení. Hutný thriller, jehož konec vám způsobí srdeční zástavu. Do kterých knížek se začtete vy? Já věřím, že do všech. Čekají na vás v našich prodejnách nebo v našem e-shopu. Tak zase někdy. Ahoj.